Hezký den a vítejte na Smartmány. Samsung Galaxy S7 a Galaxy S7 Edge už jsme vám u nás na webu několikrát představovali. Najdete u nás podrobnou textovou recenzi, videorecenzi a sérii dalších článků, nicméně jak bývá u Samsungu zvykem, své modely vybavuje také uživatelským prostředím TouchWiz, na které je navázána řada bonusových funkcí, možností a nastavení. No a jelikož těch vlastností opravdu nepřeberné množství a do klasické videorecenze už by se nám nevešly, rozhodli jsme se natočit ještě další video, ve kterém vám všechny tyhle ty možnosti prostředí TouchWiz, ovládání jednou rukou, možnosti přizpůsobení ukážeme a zároveň by také tohleto video mělo sloužit začátečníkům, kteří si třeba tuhle tu novinku koupili a nevědí, kde se která nastavení nacházejí a co jak upravit, tak myslím si, že v následujících minutách na to najdete odpověď. Pojďme tedy začít a podíváme se nejprve na hlavní obrazovku. Ta je klasicky tvořena několika plochami, další si potom můžete přidávat jednoduše, do tohohle toho správce se dostanete takovýmhle multidotykovým gestem a případně ty plochy zase stejně jednoduše také odebírat. Máme tady také možnost umísťovat si různé widgety, případně si tady měnit barevné schémátka, což uživatelské prostředí TouchWiz už od loňského roku podporuje, ale zase tady také upravit mřížku, jestli chcete mít 4x4 nebo až 5x5 ikon matici na ploše, takže se vám tam potom vejde více obsahu. Dále se dostaneme do notifikační nabídky, tady se zobrazují notifikace různých aplikací, tady máme základní přepínače, případně regulaci jasu a pokud chcete, tak si potom můžete rozkliknout takovouhle podrobnější nabídku. A tady najdete ještě další položky, jejich pořadí zase potom jednoduše upravovat. Také určitě si ukážeme, jak vypadá nabídka pro vypnutí zařízení. Pokud déle podržíte tlačítko Power, tak se zobrazí takováhle grafická možnost, kde můžete vypnout, restartovat nebo aktivovat tísňový režim. No a takhle potom vypadá obrazovka uzamčeného zařízení, kde máte například zástupce pro rychlé spuštění fotoaparátu. Vidíte, že už se nám tady takhle spouští, případně si na druhou stranu můžete přidat další a samozřejmě se vám i tady zobrazují notifikace a potom ten telefon lze odemknout. Pojďme se podívat do nabídky nastavení, jelikož ta skrývá opravdu nepřeberné možnosti funkcí a konfigurace. A vezmeme si to pěkně od pořádku. Tady máme na horní hraně nebo na horní části zástupce ty nejčastěji používané, ty si můžete takhle upravit, lze jich tam přiřadit až 9 z těch všech položek, takže ty, které používáte nejčastěji, si umístíte jednoduše tady nahoru. Začneme postupně potom s těmi položkami, které tady jsou. Určitě by vás mohlo zajímat například možnost použití dat, kdy vidíte, kolik dat jste přenesli, můžete si tady nastavit varování na překročení určitého počtu, případně tady vidíte, které aplikace vám potom spotřebovávají největší množství dat. Tady lze potom aktivovat NFCčko, případně funkci Android Beam, pokud byste chtěli posílat fotografie například s přáteli, kteří mají také telefon s Androidem. A tady ještě v dalším nastavení připojení je taková zajímavá položka, která se jmenuje podpora stahování, kdy vlastně při stahování větších souborů na 30 MB se používá nejen Wi-Fi, pokud je dostupná, ale také ještě LTEčko, což se vám samozřejmě započítává do vašich přenesených dat, ale to stahování je potom o něco rychlejší. A stejnou funkci mimochodem měla už Galaxy S6. Zajímavou utilitou je také Smart Manager, tady vidíte informace o baterii, rovnou se potom dostanete do těch nabídek, případně o úložišti volné paměti RAM, tady potom můžete ty aplikace ukončovat a vidíte, co vám tady všechno běží, buď lze ukončit najednou nebo jednotlivě a tady lze potom se dostat ještě do nastavení funkce Samsung Knox. Smart Manager je rozhodně šikovný nástroj a potom tady máme také kompletního správce aplikací. Tady máme ruční nastavení pro jednotlivé systémové aplikace. Tady lze potom nastavit výchozí aplikace, například pro textové zprávy, pro volání a tak dále, třeba výchozí webový prohlížeč, takže pokud by vám ten váš nějakým způsobem nevyhovoval, můžete si tady nastavit třeba Operu nebo nějaké další aplikace. Ve správci aplikací tady můžete jednotlivé položky nebo jednotlivé nástroje, které máte v telefonu nainstalované, tak se lze u nich zobrazit různé detaily, můžete je například vypnout jim notifikace, případně odinstalovat nebo je zastavit. Pokud třeba nechcete, aby vás nějaká aplikace vůbec otravovala, tak je tady jednoduše vypnete povolit oznamování. Vidíte, že těch možností je tady celá řada a tak to lze nastavit jednotlivě pro každou aplikaci, což je docela sympatické. Samozřejmě to je výchozí funkce systému Android, ne přímo toho uživatelského prostředí TouchWiz. Pojďme se podívat také do nabídky oznámení, kde právě lze aktivovat nebo jednoduše spravovat
notifikace, to znamená, když chcete nějaké aplikaci přímo zakázat, aby vás vůbec neotravovala, tak to můžete provést také v téhleté možnosti. Rozhodně také je super režim nerušit, já ho používám třeba na noc, kdy nemusím aktivovat tichý profil nebo vibrace, ale jednoduše si nastavím, že v 10 večer mi ten telefon zkrátka nebude rušit a v 7 ráno už zase vyzvání třeba bude, takže tady lze potom podle toho plánu i aktivovat, případně můžete zapnout pořád a tady se lze přidat různé výjimky, například pro upozornění nebo další vlastní nastavení, což je docela vhodná kombinace. Dále se podíváme do nabídky zobrazení, tady lze upravit velikost písma, případně si nastavit ikonky s pozadím, s takovouhle bublinou nebo pouze ikony, což je to novější zobrazení, jak dlouho se má trvat, než se vypne displej, případně inteligentní pohotovostní režim, tady přední kamerka a čidla sledují, zda se koukáte na zařízení a pokud tomu tak je, tak vám nikdy nevypnou displej, teda v horším světle to nefunguje úplně na 100%, ale za denního světla to celkem jasně rozpozná, že se na ten displej koukáte, sleduje to vaše oči a potom nedojde tedy k nechtěnému vypnutí displeje, ale samozřejmě trochu to bere baterii. Always on je funkce, které jsme na Smartmání věnovali podrobný samostatný článek. Když vypnete displej, tak se vám vlastně zobrazí informace o datu a času, případně notifikacích, takže tu můžete přesně konfigurovat a nastavit tady. Můžete si zobrazit třeba kalendář, místo hodin a nebo nějaký vlastní motiv. Vidíte, že teď to vypadá následovně. A potom tady lze ještě upravit třeba pozadí nebo vzhled toho kalendáře. Tahle ta funkce spotřebovává zhruba 1% baterie za hodinu, takže pokud chcete trošku delší výdrž, je dobré ji vypnout, pokud ale neřešíte a nemáte problém s tím, že vám ten telefon vydrží bez problému celý den i s touhletou funkcí zapnutou, tak samozřejmě Always on doporučuji používat. Noční hodiny je vhodná kombinace s tím tichým režimem a s Always on. Já to používám tak, že když nechci, aby mě v noci zářil klasicky ten displej s těmi hodinami, tak mám tam nastavený ještě noční režim, kdy se zobrazuje takový proužek, kde máte informace o datu a času právě v tom zaobleném okraji a zároveň tam také třeba vidíte, na kolik máte nastavený budík, takže docela dobrá vlastnost a zároveň tenhle ten panel nebo tahle funkce noční hodiny nezáří tak hodně jako klasický Always on display. V nastavení režimu displeje si můžete upravit ty profily toho Super AMOLED panelu, když by ty barvy na vás byly moc saturované, tak si tady lze dát třeba základní vzhled. Ten adaptivní režim se přizpůsobuje právě podle toho, co se na displeji zobrazuje a myslím si, že je asi dobré ho tam nechat výchozí, ale občas počítejte s tím, že ty barvy jsou potom trošku více saturované. Pokud by vás z nějakého důvodu rušila notifikační LED dioda, která je umístěná tady a informuje třeba o zmeškaných hovorech a e-mailech, tak ji tady potom můžete také vypnout. Pojďme na okraj obrazovky, což je nabídka, která je dostupná pouze na model Edge, tedy ten se zaobilným displejem. Tady si můžete potom nastavit různé panely, které se mají zobrazovat právě na tom pravém nebo levém boku. Zároveň tady lze také nastavit, kde se vám bude zobrazovat ta položka, kde můžete ten boční panel vytáhnout. To znamená, když bych takhle táhnul prstem třeba tady, tak vidíte, že se hejbou normálně po plochách, ale tady mám na tuhle tu pozici nastavené to posouvátko. Vidíte to tady v nastavení, takže když takhle táhnu prstem, dostanu se tedy do těch bočních panelů a do těch karet, které jsou typické pro model Edge a kde tedy mohu provádět další nastavení nebo rychlé úkony, což se právě hodí. Třeba já tady mám dané ty kontakty a položky z kalendáře, takže když to jenom takhle vytáhnu, tak i hned mám dostupné ty aplikace nebo ty položky, co potřebuju, takže je to tady při ruce a samozřejmě těch panelů je celá řada. Zase si tam nastavit také například průhlednost. Tady potom lze nastavit ještě položky pro ten noční režim, respektive pro okraj obrazovky, když máte telefon vypnutý a nepoužíváte třeba Always On, tak stačí takhle jednoduše pohladit ten telefon na hraně a on vám zobrazí, vidíte, buď to nové notifikace a další panely, mezi kterými se potom lze takovýmhle gestem ještě přepínat, což je také docela šikovná vlastnost, takže vidíte, že ty možnosti využití toho zakřiveného displeje jsou celkem rozšířené a poslední položkou známe už S6, pokud máte telefon přikropený displejem dolů a někdo vám volá, tak se začne potom třeba takhle rozblikávat, takže to dělá takovou malou diskotéku. Pojďme nyní do nabídky rozšířené funkce, kde se zdržíme o něco déle. Nejprve se podíváme na položky, které potěší hráče. Tady si můžete aktivovat nebo deaktivovat Game Launcher, což je položka v nastavení, respektive v nabídce aplikací, kde se seskupují jednotlivé hry, které máte v telefonu nainstalované. Lze tady také aktivovat, a to je docela zajímavé, šetření energie pro hry, kdy se například nastaví nižší snímkovací frekvence a nižší rozlišení, což potom nežere tak hodně baterku a případně samozřejmě ten režim se také vypnout, anebo dát ještě maximální úsporu energie, kdy se nastaví ještě nižší rozlišení, samozřejmě u podporovaných titulů a potom tady ta baterie se nevybíjí až tak rychle. Dalším nástrojem je Game Tools, což je takový šikovný panel, já tady spustím schválně nějakou hru, například Clash Royale,
A tady se vám vlastně objeví takováhle tečka malá, na kterou když si rozkliknu, tak tady mám další možnosti. Lze například deaktivovat upozornění ve hře, případně uzamknout tlačítka zpět a poslední, to jsou tedy tahleta. Takže když budete hrát a omylem se dotknete téhleté plochy, tak se to hra nějak nepřeruší nebo se nestane žádná akce. Tady můžete tu hru potom jednoduše minimalizovat. Vidíte, že ji máme tady takhle spuštěnou a mohu ten telefon dál používat a takhle se do ní zase jednoduše vrátím. Případně potom tady mohu udělat screenshot obrazovky, to není nic nadstandardního. Případně lze také spustit nahrávání, když si nastavíte ve Full HD nebo v HD rozlišení a dochází tedy k záznamu té vaší hry, což je docela fajn vlastnost a to video si potom můžete prohlédnout v galerii, teď jsem to právě provedl. No a tady v nabídce nastavení se vrátím právě zpátky, tady lze ještě upravit tedy to rozlišení Full HD, případně HD. Zase má používat mikrofon, to znamená, ke hře můžete dát nějaký komentář nebo zvuk přímo ve hře, případně zda chcete použít svůj obličej, pokud tu hru třeba komentujete, nebo se má použít nějaký výchozí obrázek. Takže to jsou tedy game tools a možnosti nastavení pro hráče. Pokud chcete telefon ovládat jednou rukou, lze si tady aktivovat tyhle ty dvě možnosti. První je zmenšení zobrazení, kdy se vám to okno zmenší tak, abyste na něj dosáhli třeba palcem bez problému, za chvilku si to ukážeme. A tady lze potom ještě aktivovat takzvanou plovoucí klávesnici, kdy se vlastně na boku zobrazí a je lépe dostupná opět pro ovládání palcem. Já když třikrát rychle stisknu to středové tlačítko, tak vidíte, že se mi zmenšila ta velikost a palcem tedy pohodlněji obsloužím tu plochu. Můžu si to nastavit na pravý nebo levý okraj, případně se vrátit zpět na celou obrazovku. No a nebo když se podíváme do telefonní aplikace, tak tady vidíte, že když je tenhle režim aktivní, tak si tu klávesnici zase mohu telefonní nebo i klasickou při psaní zpráv takhle připojit k okrajům, což je docela vhodné nastavení, případně pokud to nechci využívat, tak tu funkci samozřejmě lze vypnout. Dále tady lze povolit také rychlé spuštění fotoaparátu. Pokud stisknete klávesu s domečkem dvakrát, tak se opravdu během vteřiny spustí fotoaparát. Lze to samozřejmě provést i u zamčeného zařízení. Takhle dvakrát stisknu a vidíte, že i hned mám spuštění ten fotoaparát, takže je to opravdu velice rychlé a funguje to dobře, když chcete třeba vyfotit nějakou momentku nebo něco, tak právě pro tyhle ty potřeby se to hodí, myslím, celkem dost. Dále tady máme gesto zobrazení v novém okně, to znamená, pokud chcete například nějakou aplikaci spustit jako plovoucí, vlastníme si tady třeba webový prohlížeč, máme tady naštěnou Smart Money a já teď to okno chci jakoby upotvit a udělat z něj plovoucí, tak takhle táhnu prstem z levého nebo pravého horní okraje a vidíte, že tady mám plovoucí paletku právě s tím prohlížečem, já mohu měnit ještě velikost toho okna, případně jej přesouvat, vrátit se zpátky na celou obrazovku, nefunguje to samozřejmě jenom u prohlížeče, ale u celé řady dalších aplikací, takže já jich můžu mít puštěných klidně několik najednou. Vidíte, že teď tady mám třeba telefonní aplikaci a takhle si mohu přidávat i další nástroje a položky. Pokud si třeba pustím kalkulačku, tak zase provedu takhle gestem a vidíte, že už tady ty položky mám celkem tři. Teď jsem si ji tedy přepnul zpět na celou obrazovku, ale teď vidíte, že opravdu mohu pracovat až se třemi okny a přidával se další a další. Takže pokud chcete mít například nějaké informace a události takhle na očích, tak potom jsou k dispozici právě přes tyhle ty plovoucí okna a navíc ty ikonky zůstávají stále tady, až dokud je nevrátíte na celou obrazovku nebo dokud je úplně neukončíte, což je docela sympatická vlastnost. Tak já je tady zpátky pozavírám a vrátím se zpět do nabídky nastavení, kde si ukážeme další funkci. Tou funkcí je inteligentní zachycení, což je, když vytvoříte screenshot, ten můžete vytvořit stisknutím klávesy power a domečku, anebo takhle přejdete rukou po display. Vidíte, že teď jsem udělal screenshot a rovno mi to nabídlo možnost, zda chci zachytit více. V takovém případě se potom vytvoří screenshot vlastně celého toho seznamu, to znamená, kde máte možnosti scrollování, například v nabídce nastavení, tak se vám vytvoří potom takový dlouhý obrázek, takže můžete vlastně uložit úplně celou tu nabídku. Potom tady také máme přímé volání, když máte například otevřený kontakt a rovnou telefon přidáte k uchu, tak automaticky dojde k jeho vytočení. Tady jsou potom inteligentní upozornění, když vám někdo volá, tak ten telefon položíte displejem dolů a automaticky se stlumí vyzvánění. A potom tady ještě snadné stlumení, kdy stačí takhle rukou, jak vidíte, na té animaci položit pes na displej nebo opět jej zase otočit. Novinkou je položka Galaxy Labs, kde můžete aktivovat takzvané zjednodušené zobrazení, které znáte třeba z iPhoneu. A v tomhletom případě, teď jsem ji tedy aktivoval, já ještě zpátky vypnu, teď vidíte, že mám tu domovskou plochu klasickou, tedy zástupce, složky, widgety a tady mám samostatnou nabídku s aplikacemi, tedy tak, jak jsme zvyklí u Androidu a u předchozí generací TouchWiz. Nicméně v Galaxy Lab, když aktivuji tuhletu možnost,
tak se mi to přepne do stylu a la iPhone nebo iOS. Vidíte, že nabídka s programy už zmizela a mám tady tedy jenom plochy, na které jsou umístěni jednotliví zástupci. Takže je to takové, pro ty například, kteří třeba přešli z iPhoneu, tak je to celkem dobré zobrazení, já jsem si na to také zvykl a docela mi to vyhovuje. Dále tady máme schémátka, ta už jsme si ukazovali, potom tady v nastavení zamykání a zabezpečení si můžete nastavit otisky prstů právě pro odemykání zařízení, případně lze tady šifrovat také paměťovou kartu. Rozhodně také stojí za zmínku snadný režim, pokud například hůře vidíte na ten displej, tak si jde tady aktivovat takovýto zjednodušený režim, nebo pokud by ten telefon používal třeba senior nebo někdo méně zkušený, tak právě tenhle ten snadný režim si myslím, že určitě přijde vhod. V nastavení baterie také stojí za zmínku jedna docela důležitá položka, tedy kromě využívání baterie, kdy vidíte, která aplikace vám kolik spotřebovává a kdy zhruba dojde podle té křivky k vybití baterie, tak je tady možnost rychlé nabíjení kabelem. Tohleto nabíjení je ve výchozím stavu zapnuté, potom funguje samozřejmě to rychlé nabíjení a baterka se nabíjí opravdu velmi rychle. Nicméně mě ten telefon bez problémů vydrží jeden pracovní den a nemá tady smysl, abych tu baterku nabíjel rychle přes noc, takže já tu funkci mám třeba vyplou a přes noc se dobíjí ten telefon klasicky pomalu, což si myslím, že má i lepší dopad potom na ten akumulátor, než když je budu nabíjet rychle, takže tahle možnost se dá deaktivovat nebo aktivovat právě v nastavení baterie. Samozřejmě, když máte třeba, když ten telefon vybijete už během dne a potřebujete rychle nabít nějakou kapacitu, tak je dobré zase si tu funkci zapnout. Pokud vás zajímá, kolik máte procentuálně baterie, lze to vypnout tady, no a tady se i dostanete potom do úsporného a ultraúsporného režimu, který jsme si podrobněji představovali v klasické recenzi. V nastavení úložiště tady vidíte informace o volném paměti a využití dat, tady kterým položkám jako je fotky a videa, kolik vám zkrátka co zabírá a samozřejmě tady máte i také paměťovou kartu. Co také stojí za zmínku, tak jsou informace o zařízení, kde si můžete vyvolat aktualizaci a vidíte tady, jakou verzi softwaru právě v tom systému máte. Ukázat bychom si měli také funkci multi-window, díky které můžete mít například otevřeno na ploše dvě okna jedné aplikace, třeba u webového prohlížeče Chrome. Vidíte, že mám jedno okno a druhé okno. Lze tady měnit potom poměr velikosti a případně samozřejmě tuhletu jednu instanci zavřít nebo ukončit. Pokud se přepnete do tohoto rozhraní, poznáte to také podle toho, která aplikace to podporuje, že tady jsou takovéhle dvě ikonky, to znamená třeba nastavení nebo kalkulačka, vidíte, že to neumožňuje, nebo fotoaparát, ale třeba webový prohlížeč, galerie nebo klasický internetový prohlížeč, tak ten tuhletu možnost nabízí a tady třeba můžete dál potom používat ty aplikace. Umí to také zprávy, například prohlížeč souborů a další položky. Dokonce, když používáte výchozího e-mailového klienta od Samsungu, tedy ne třeba Gmail nebo Outlook jako já, tak můžete potom obrázky a další fotky přetahovat přímo takhle z práce souborů do toho e-mailového klienta, což je také docela zajímavá vlastnost, kterou Android zatím v základu neumí, i když u toho Androidu N, který se chystá, tak tam bychom se už podpory multi-window a rozdělení obrazovky také měli v základu dostat. Takže tolik tedy podrobnější pohled na uživatelské prostředí TouchWiz, které je opravdu plné funkcí a možností a nastavení. Já věřím, že vám tenhle ten průvodce, který byl také cílený spíše na začínající uživatele, ukázal, co všechno se tady v tom telefonu dá nastavit, co si tady můžete upravit, změnit a přizpůsobit k obrazu svému. No a pokud máte k zařízení nějaké dotazy, určitě se nebojte využít komentářů pod videem, případně také na smartmania.cz. Pokud se vám naše video líbilo, budu rád, když se přihlásíte k odběru našeho YouTube kanálu, případně mi dáte palec nahoru. No a já se zase někdy za kamerou u dalšího videa budu těšit na viděnou.